Čau, zdravím vás na kanále Cryptomates, upraveného videa o novinkách ze světa kryptoměn. A dneska se podíváme samozřejmě na cenu, podíváme se na některé novinky, jako že univerzity v Americe nakupují bitcoin, co si Česká národní banka myslí o inflaci, tištění peněz, zlatu a podobně, ale taky si vyhlášíme pondělní soutěž o Recovery Seed. Tak to nezdržujme a pojďme rovnou na graf. No a na grafu toho za stolik nového není. Pořád jsme v tom trouhelníku, co jsem kreslil minule a momentálně si tady krásně testujeme těch 30 tisíc dolarů tu dolní hranici, kde já mám samozřejmě nastavené ordry, protože je dost možné, že se odsud zase odrazíme, takže já jsem na těch 30 tisících 200, 30 tisících 300 měl nějaké ordry, nakupoval jsem, už se mi to uzavřelo, už se mi to koupilo, protože jak říkám, myslím si, že je dost možné, že se odsud zase odrazíme nahoru, ještě si jednou otestujeme třeba tu horní, horní hranici a potom se rozhodne, jestli se teda prorazíme nahoru, anebo jestli se propadneme pod těch 30 tisíc dolarů. Klidně se samozřejmě můžeme propadnout hned, to prostě nikdo neví. Klidně to teďka můžeme breaknout dají třeba na nějakých 27, 26 tisíc dolarů. Já jsem na to připravený a mám připravené peníze, že bych postupně něco málo dokupoval i na těch nižších úrovních ale to teďka nikdo neví. Na druhou stranu je pravda, že když se kouknete na ten graf Bitcoinu a na ty fundamenty, tak je dost možné, že se ještě podíváme pod těch 30 tisíc dolarů, že si ještě zkontrolujeme nějaké ty nižší úrovně, třeba právě tady na té hranici mezi 27 000 a 26 tisíci, ale já na to nechci sázet, já na to nechci čekat, já prostě postupně dokupuju, ale samozřejmě pokud bychom se propadli níž, tak toho využiju. No, pak tady máme ještě před novinkama tady jedno video, protože jsem dělal první videorozhovor, vlastně byl to rozhovor do CryptoGuru, což je magazín o kryptoměnách a hlavně o těžení kryptoměn. Tam je to v textové podobě, už se na to můžete podívat, dávám když tak link do popisku, tam už to leží dlouho. A pokud chcete víc sledovat právě informace ohledně těžení kryptoměn, tak CryptoGuru magazín je určitě super. A dneska to vlastně vyšlo i ve videoformě, právě na kanále One Beer Show, a máte tady prostě možnost se kouknout na můj úplně první videorozhovor, který jsme dělali už někdy na konci roku 2020, někdy v prosinci. A Takže pokud chcete vidět úplně nervózního, rozklepaného mě v prvním videorozhovoru u někoho cizího, tak se určitě můžete podívat. Má to 25 minut, docela jsme tam kecali o kryptoměnách samozřejmě a podobně. Takže pokud se na to chcete podívat, určitě můžete, odkaz vám dám taky do popisku tohoto videa. A první zpráva, co tady dneska mám, co proběhla kryptosvětem před pár dny, je, že ty velké univerzity, takové ty známé univerzity, jako je Harvard, Yale a podobně, takže údajně začaly nakupovat kryptoměny. A že už i začaly nakupovat vlastně předtím, ne už, ne někdy poslední dobou, ale klidně ještě v roce 2018. A je tady k tomu článek na Coindesku a můžete si tady zaprvé přečíst to, že to kupují přes Coinbase, takže přes tu velkou americkou směnárnu a potom teda... Tohle je jenom takový report, kdy nějaký anonymní zdroj právě z Coinbase tady přinesl tuto informaci, ale nikdo to vůbec nepotvrdil. A právě tady píšou, že nikdo z toho Yaleu nebo z Harvardu, žádný z těch univerzit nebo z Michiganu. Nikdo to nepotvrdil, žádná ta univerzita nepotvrdila, že by něco kupovali, nechtěli to vůbec komentovat, což většinou značí, že to dost možná udělali. Každopádně neberte to jako jasnou věc. Prostě je dost možné, že nakupují a pokud jo, tak je to docela zajímavé. Každopádně ten zdroj z Coinbase právě udává že nakupují už některé univerzity 18 měsíců třeba, a tím pádem by samozřejmě byly opravdu dost v plusu. Kdyby nakupovali třeba od toho roku 2019, někdy v prostřed roku 2019, tak by samozřejmě byly dost v plusu, v plusu a ten zdroj z Coinbase tvrdí, že by tady s tímhle mohli výjít na veřejnost, že by to mohli ohlásit, že krypto opravdu kupovali někdy v průběhu tohoto roku. Takže to byla samozřejmě zajímavá zpráva a opět je to v podstatě další instituce, protože instituce nejsou jenom nějaké firmy, fondy a podobně ale samozřejmě i tady tyhle ty vysoké školy. A zrovna vysoké školy se jmény jako Harvard, tak tomu zase můžou dát třeba nějakou extra další kredibilitu. Nemyslím si samozřejmě, že oni by kupovali nějaké obrovské sumy, že by desítky procent svého rozpočtu dávali do kryptoměn, ale je to minimálně zajímavá zpráva, i když do toho dají 1, 2, 3 procenta, tak je to minimálně něco, co se zase může psát, o čem se může psát v novinách, zase to bude nějaké známé jméno a může to právě dát tu kredibilitu Bitcoinu a ostatním kryptoměnám. Ale co jsem tady četl, tak samozřejmě zase je to o tom, že nejspíš kupují zase prostě klasicky jenom Bitcoin. Tady tyhle ty instituce v drtivé většině případů vůbec nic dalšího nezajímá. Možná maličko Ethereum, ale ostatní kryptoměny, to je jim úplně jedno. Potom tady mám tweet, který mě spíš zaujal takovou jako zajímavostí a píše tady, pokud Čína opravdu kontroluje Bitcoin a těžení Bitcoinu, tak jak se může stát, že tato transakce už má 543 konfirmací a je v ní napsané, že Tajván je, je vlastně nezávislá země, nezávislý stát. Pokud úplně nevíte, jak funguje těžba a podobně, tak právě samozřejmě jsou ti těžaři, což jsou právě lidé, co prostě mají puštěné ty počítače, tam se těží, že jo, a oni můžou do toho bloku zapsat nějaké vstupní data, můžou tam dát nějakou zprávu a tady v tomhle bloku, který je teda starý teďka už možná, Nějaký den, řekněme zhruba, tak je tady napsané, dali do toho zprávu, že Tajvan je právě jakoby nezávislý stát. A tady to samozřejmě, tady ten uživatel naráží spíš na to, že je plno článků a plno informací, že Čína kontroluje těžení kryptoměn, bitcoinu a bitcoin je centralizovaný Čínou. A samozřejmě v Číně tady tahle zpráva by v životě neprošla, tohle to je um, něco, za co by tam prostě pomalu zavřeli novináře. Takže je to spíš samozřejmě jenom pro zajímavost, že prostě Čína tady s tímhle tím nemůže samozřejmě vůbec nic udělat. Tady tenhle ten blok je prostě schválený, ten těžař si to tam napsal a víc s tím nemůžou udělat. Samozřejmě, pokud by zjistili, která řekněme těžební společnost tady tohle napsala, pokud by zjistili, že je tahle ta těžební společnost v Číně, tak teoreticky by jako za ní mohli zajít, ale obecně jde o to, že prostě oni nemají šanci nějak zasáhnout tady do toho blockchainu, nemůžou přepisovat bloky, samozřejmě nic takového. Já jsem na to, když tak měl část videa, kde jsem zmiňoval právě Článek od Brains, který byl o tom, jak právě funguje těžba bitcoinu, jak to je v Číně, jestli je to centralizované, není to centralizované, jestli by to třeba mohli ovládnout nějakým 50% útokem a podobně. Takže na to vám dám když tak taky odkaz v popisku a se na to video můžete podívat, pokud by vás to zaujalo. Na co jsem teďka narazil těsně předtím, než jsem šel natáčet toto video, tak je pár tweetů od České národní banky, kdy tady citují vlastně zase Jiřího Rusnoka, guvernéra České národní banky který se tady vyjadřoval k nějakým aktuálním tématům a no mě to úplně nepotěšilo, co tady řeší, tak řeší tady jako hypotéky, řeší tady prostě českou ekonomiku, jak se to bude vyvíjet dál a podobně, klasika, ale tady v tomhletom pro jednom tweetu, teda je citace, že nadhodnocení cen bytů nás primárně zajímá z pohledu udržitelného fungování bank. My nejsme ministerstvo pro místní rozvoj, abychom se měli starat o dostupnost bydlení. To není náš úkol, my se máme starat o finanční stabilitu. OK, takže tím pádem vlastně vůbec nechcou zasahovat do volného trhu, že rostou ceny nemovitostí, že je tím pádem vysoká inflace v nemovitostech. To nikoho nezajímá, Českou národní banku to nezajímá. Hlavně, aby fungovaly banky, aby se banky nerozpadly ve chvíli, kdyby třeba cena nemovitostí spadla. OK, tak to beru, jako fair point. Ale potom tady jdeme dál a další tweet je: Nemyslím si, že by se inflace měla stát nějakým fenoménem nadcházející doby ve vyspělém světě. Ukázalo se, že pokud centrální banky dokážou svobodně a nezávisle jednat, tak si s ní umějí poradit. Aha, jo, takže za prvé, tiskneme ještě mnohem víc, než jsme stiskli předtím, nebo tiskneme OK kvantitativní uvolňování, abych byl fair. Za druhé, uh, inflace, že jako je v pohodě, že se vůbec nezvedá tak uh, dobře, takže nějaké ty spotřební koše, kde teda máme jídlo, knihy a tak, tak ty se zvedají takovým tím průměrným tempem pár procent, chápu, v pohodě, um, ale tak jako, když nás nezajímaví ceny nemovitostí, tak jako nemovitostí tam jako inflace neexistuje, nebo to je něco jiného, to je jakoby extra. Protože ceny nemovitostí podle Českého statistického úřadu, abych teda byl jako fakt přesný, tak od roku 2011 do roku 2019, za nějakých 9 roků, tak vzrostly z úrovně, tady je to prostě nějak procentuálně, třeba z 98% na 151%, což je asi 60% nárůst za 9 let, takže nějakých 6% ročně, to jako není velká inflace, my nepotřebujeme bydlet, někdo z vás bydlí jako v bytě nebo v domě. to fakt nechápu, jakoby, jak, Jakoby by to vidět. A samozřejmě akcie, všechno tady tohle jsou bubliny a on na to sám potom naváže, což mě teda jakoby úplně dostalo. Um, ale to teďka zmíním za chvilku, že jako takže inflace jako nás zajímá, ale ukazuje se, že je nízká podle toho koše, který my si definujeme, který my si měříme. Ale inflace nemovitostí, že rostou, tak to nás jako zase nezajímá, protože my jako nejsme přece nějaký úřad, který by měl řídit cenu nemovitostí. My si řídíme jenom cenu toho spotřebního koše, který definujeme tak, aby to jako se dělo všechno hezky. OK, tak jako dobře, tak to jsem jako už trošku nedal. Inflace, že je 2,3%, což jako by tím pádem teďka splňují, že jsme na tom inflačním cíli. Podle toho spotřebního koše, který nezapočítává ceny nemovitostí, nezapočítává samozřejmě akcie, nezapočítává komodity, nic takového. OK, dobře. A potom třešnička na závěr o zlatu. Uh, zase Jiří Rusnok citace, uh, nejsme země jako Čína nebo Rusko, nebo nějaká despocie, která má obavy zdržení rezerv v měnách světových velmocí, které jim nemusí být vždy přátelsky nakloněny. Takže pak je logické, že hledají totálně univerzální prostředek, který půjde vždy změnit, i, i kdyby se stalo cokoliv. To ale není náš problém, jsme součástí západu. A potom ještě teda poslední, tak u specifických komodit, jako jsou akcie, zlato, nemovitosti, se projevuje něco, co se dá snad nazvat až bublinou. Nadhodnocená aktiva, která vstupují do bilancí, do bilancí finančního sektoru, představují potenciální průšvih v případě cenové korekce. Fajn, takže co to vlastně znamená? Znamená to, my jsme v pohodě, my máme tak akorát inflaci a my nebudeme určitě nakupovat zlato, protože zlato nám v ničemu není, my si totiž můžeme dovolit nakoupit americké dolary a třeba libry britské, protože my jsme ze západu, my tady tohoto nepotřebujeme a to, že ty libry se tisknou a dolary se taky tisknou v rekordní výši a eura se tisknou v rekordní výši a že stejně pak ty další centrální banky, které je tisknou, tak to zlato mají, to je to je jedno. My si to můžeme dovolit, my si můžeme dovolit nakoupit ty fiat měny, které ztrácí hodnotu každý rok garantovaně tak ty 2-3% minimálně, pokud bychom se drželi teda e, nějakého toho oficiálního inflačního cíle. Takže my máme jistotu, že budeme ztrácet ty prachy, ale že bychom to dali do něčeho, kde teda se to může zvýšit, tak to ne, protože to by mohla být velká bublina. A navíc my si to můžeme v pohodě všechno nakisknout sami, kdyby bylo třeba si jako natisknout něco navíc, takže v klidu. jako já to chápu, tohle je vytržené z kontextu, ten rozhovor může být ve výsledku třeba jako vyznít nějak jinak. Já jsem to samozřejmě tak obrátil, aby to taky znělo nějakým způsobem, ale jako come on, tohle to jsou všechny ty tweety, co oni tady dali a vyznívá to jako za mě fakt hrozně. Nejdřív jako nemovitosti neberem, že jsou drahé, to nás nezajímá, protože my nejsme nějaký kontrolní úřad. Potom uh, inflační cíl splňujeme, to my vlastně splňujeme, to my musíme řešit, takže inflace v pohodě, že teda ceny nemovitostí rostou, tak to, to neberem, to jako v inflaci my nema, nemáme. Potom, že zlato teda nepotřebujeme, protože zlato je dobré jenom pro Rusko a Čínu a jenom pro nějaké jako nekalé účely, kdy oni si nemůžou dovolit komunikovat s Západem, tak to už mi přijde, jak když někteří mluví o bitcoinu a my můžeme mít prostě v držení ty fiat měny těch ostatních států, protože my jsme v Západu a my nebudeme kupovat zlato a nějaké takovéto specifické komodity, proč tam by mohla být nějaká jako bublina. My totiž jsme dokupovali zlato, když bylo skoro na all-time high a prodávali jsme ho, když bylo skoro nejlevnější, takže. Paráda, či nebo paráda. OK, jak říkám, tohle to je jako nadsázka, ale když jsem to četl, tak jsem moc nevěřil vlastním očím. Um, asi to bude vytržené z kontextu, ale Česká národní banka to přímo citovala, takže OK, ale come on, no. Tohle to jsem jako moc nedal. A vidíte, jako oficiální prostě statistiky ceny nemovitostí, tak to fakt brutálně roste. A že máme nějaký statistický ten spotřební koš cen, ve kterého prostě bereme tu inflaci, OK, ale prostě podle mě není dobře spočítaný a to říká jako fakt dost hodně lidí. Potom teda ale tady máme poslední věc, abychom neskončili nějak jako negativně, tak samozřejmě vyhlásíme soutěž právě o recovery seat, o tady tuhle tu kovovou desíčku a o to gravírovací pero, kam si vlastně můžete, díky něho si můžete na tu destičku napsat ten svůj seat, měl jsem na to taky speciální video, díky samozřejmě recovery seat za to, že mi poslali tady tohleto do soutěže a jak jsem říkal, tak vylosuju jednoho z vás právě, co mi napsal komentář pod toto video, já už jsem si našel stránku, kde se to dělá, takže já tady akorát skopíruju odkaz a tady vlastně do toho comment pickeru, tak tady akorát vložím odkaz na to video, vyfiltruju duplicitní uživatele a teďka už teda můžeme načíst ty youtube komentáře, bylo vás tam opravdu dost celkem mi to teďka načte kolik to načte těch komentářů přes 1000 1120 komentářů, ok a teďka teda vylosuju nějakého náhodného výherce, takže náhodným výhercem se stává Del Sutter, byl bych moc rád, kdybych tu deskičku s perem vyhrál. Ještě jsem v životě nic nevyhrál, tak by to mohlo, tak by to bylo dobrý, aspoň něco, co mě může zachránit, ty miliony. OK, um, takže... Del Sutter, uh, vyhrál si um, jaký, nebo jaký pak napíšu, ale ty mi ideálně napiš samozřejmě buď na můj mail, anebo Facebook uvedený v popisku pod mými videi, ať se můžeme nějak spojit. Já tady jenom ukážu pro jistotu, co je tvůj kanál. Máš tady nějaké tři videa a v informacích, že si založil 21.2.2015, protože už mám zkušenosti s tím, že mi pak píšou fake profily, které si založili ty účty prostě před dvěma dny a udělali si tam stejnou profilovku, aby mohli vyhrát tu výhru. Takže pokud si opravdový Del z roku 2015 založený kanál, koukáš se, tak mi určitě prosím napiš na Facebook anebo na e-mail, co mám uvedený v popisku, ať se můžeme spojit a ať ti můžu předat výhru anebo ti ji nějak poslat. To už je ale teda pro dnešek už opravdu všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud se na mě náhodou kouká někdo z nebyl, tak to neberte špatně, ale tady ten tweet storm, co jste tady dali, tady ten rozhovor, tak mi to přišlo jako fakt. Koukal jsem na to, jak šiška prostě. Vůbec jsem to nezachápal, ale OK. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, tak mu určitě dejte like a hlavně nezapomeňte odebírat tento kanál. A co ještě chci říct, tak mám tady ještě několik tady těch desíček Recovery Takže pokud jste náhodou nevyhráli, tak další soutěž bude zase v pondělí další týden. A pak zase v pondělí další týden a tak dále. No a když se teďka ještě koukám na cenu Bitcoinu, tak vidím, že už jsme prorazili 30 tisíc, jsme na 25 500. Těžko říct, kde budeme, až tady tohleto video vydám, až se budete dívat, ale já mám nachystané svoje peníze, svoje fiat peníze a samozřejmě nakupuju a uvidíme. Jinak, co se týče tady toho proražení ještě, tak já to zmíním. Už jsem to říkal i v minulých videích. Tohle to jsou 4 hodinové svíčky a zatím tady máme tu první svíčku. Nemáme tady ani, když se kouknete, tak nějak velký objem. Ten objem je zatím relativně malý. Každopádně, co já bych chtěl vidět, pokud bychom opravdu se měli vlastně prorazit těch 30 tisíc a pokračovat níže, tak samozřejmě chci vidět uzavření této jedné čtyřhodinové svíčky pod 30 tisíci a potom ještě druhé čtyřhodinové svíčky zase pod 30 tisíci. A potom si myslím, že OK že asi nějakou dobu možná zůstaneme po 30, ale pokud ne, tak to úplně klidně může být podobný fakeout, jako jsme měli tady jednu čtyřhodinovou svíčku pod 30 a pak jsme se dostali zase hned zpátky nahoru. Takže uvidíme, uvidíme na jaké ceně budeme, až toto video vyjde. Já ještě jednou se s váma loučím, díky moc, že jste se dívali a já se na vás budu těšit zase příště.